Hrnčířová. Kauza brněnské primátorky opět rozmíchala debatu kolem případné legalizace některých drog. Náklady, které sebou nese jejich kriminalizace, jsou prý čím dál vyšší a zákaz se podle odborníků míjí účinkem. I přesto se poslanci koaliční ani opoziční nedokážou shodnout. Téma legalizace nebo dekriminalizace drog je na stole už několik let. V poslední době se ale dostává do popředí zájmu s tím, jak různých povzbuzujících látek přibývá. Tak prohibice je docela krutej sociální experiment, který zavírá tisíce lidí v České republice, miliony lidí po celém světě na dlouhý tresty. Jsou země, které popravují za to a přitom ten trh narůstá. A v těch legálních drogách víme, že ten regulovaný trh, tam, kde přísně se reguluje po světě, ať je to alkohol nebo tabák, tak tam ten trh se, ta epidemie se zastavila a klesá to. Na seznamu nelegálních látek je například marihuana, kokain, heroin, pervitin a další drogy. U některých z nich je prý regulace prodeje časem nevyhnutelná. Hraje se hodně o marihuanu, ale bude se to nepochybně časem týkat i některých jiných drog. Například kokain lze po nějakou dobu rekreačně brát, respektive občas. Ale samozřejmě, kdo k tomu propadne, tak je to tvrdá droga a může úplně devastovat, dokonce zabíjet. Tohle to je potřeba všechno samozřejmě vážit. Za nelegální drogy se v Česku utratí okolo 10 miliard korun ročně. Alespoň částečná legalizace některých drog by podle odborníků mohla do státní kasy přinést i jednotky miliard korun. Zároveň by se tím odčerpaly peníze z černého trhu, kde tyto zisky mají mafiáni, a místo toho by tedy ty peníze tekly do státního rozpočtu a rovněž by se mohla udržovat jakási kvalita těchto látek na trhu. Zatímco odborníci jsou spíš pro dekriminalizaci drog, politici se shodnout nemohou. Já za sebe jsem proto, aby jsme začali postupně, a to tím, že budeme dekriminalizovat samopěstitele konopí pro léčebné účely. Přijde mi úplně skandální, že ten, kdo si doma pěstuje tři rostliny, tak dostane vyšší trest než za znásilnění. Česká republika je země, kde dlouhodobě nezvládáme nadužívání alkoholu. V České republice se vypije přes 10,5 litru čistého lihu na hlavu, včetně kojenců. Dostatečně není zainvestovaná ani prevence a léčba, co se týká návykových látek, a otevírat tu možnost další návykové látce mi nepřipadá jako správné. Já jsem přesvědčen, že z toho preventivního pohledu, že regulovaný trh je jediná volba nějakého preventivního přístupu. Dominika Janochová, Televize Nova. Legalizace různých druhů návykových látek se řeší všude na světě. Prodej kokainu nedávno povolili úřady například ve švýcarském Bernu. Nejvolnější pravidla v Evropě má Portugalsko. To jako jediný stát Unie legalizovalo držení veškerých drog už před lety. Za poslední dvě dekády se vzorem pro zastánce legalizace drog stalo Portugalsko. V roce 2001 tam vláda dekriminalizovala držení malého množství všech návykových látek, a to včetně kokainu nebo heroinu. Poslední dobou ale sílí hlasy kritiků. Procento uživatelů drog se tam zvýšilo z necelých 8% na téměř 13% a případy předávkování se od roku 2019 strojnásobily. V oblastech, kde dochází k úpadku společnosti, co se týče třeba bydlení, se automaticky vyskytují i další neřesti, kriminalita, krádeže a také drogy. Legalizovat drogy v nějaké míře zkoušejí i v dalších státech. Třeba ve švýcarském Bernu v červnu odsouhlasili legální prodej kokainu. Podle tamních úřadů to má zajistit lepší kontrolu trhu s narkotiky a oslabení drogových gangů. Letos v lednu zkušebně na 3 roky legalizovala držení malých dávek drog třeba kanadská provincie Britská Kolumbie. O podobný krok se snaží i Skotsko. Přes londýnskou vládu ale zřejmě neprojde. Naše současné zákony stejně nejsou schopné zabránit lidem v užívání drog a nejsou schopné zabránit lidem ani v tom, aby v důsledku užívání drog umírali. Řada dalších zemí v poslední době legalizovala některé druhy drog ke zdravotním účelům. Třeba v Austrálii je už měsíc možné dostat od lékaře předpis na psychotropní látky, jako třeba extázy, k léčbě psychických potíží. O něco liberálnější je většina zemí v otázce lehkých drog, jako je například marihuana. Jejím prodejem a užíváním je v Evropě pověstné zejména Nizozemsko, kde je v určených kavárnách její nákup legální. K legalizaci marihuany směřuje ale třeba i Německo. Hana Jelínková.